Oi, camarade, ahoy, ahoy. Tady u báby Šubrovi je to hotový. Až teďka jedeme na Mělník. No. Ještě tady má tečej sifón u vany. To nějak čistila, udělala to, teďka to nemůžu zadělat. No, oni mi zavřeli. Tak uvidíme, no, tak to jedeme. Tak se to udělá zítra. No. V úterý se musím ještě. A se jim teď utopení. Nějaká firma jim to tady dělala. Teď plno reklamací na něco a nakonec si to udělali sami. A ty vůbec nereagujou. No, tam jim to teče ve spoji. Nedělali tam šroubení u kuláku. Přetisňoval přívod bojlerů. Tě, oni tam dali teflonovou pásku, je to možný. Zuzanko. Pec, no. A přepínám. Zuzanka si nějak nechce. Má tady signál asi. Vysoký je úplně nezabřený. Tam je kouká list. Víc mi štve černu, jo, letos, 24. My to předali, uděláme. A. 9 srpen září, po třech měsících, topení teče. Thank you.
stává. Takže firma nekomunikuje. Večerce. Musím zastavit a musím ji vyhnat, protože nechci nabobodat. Pojď, já ti zabiju.
kuchyni. Tak jim zavolejte. Že to pravě. Jsme zkoušeli volat. Berou, nebo zajímají se. Tady bylo víc reklamací. No, když někdo tam napakuje, dá tam teplon.
Máme pauzu. Máte cenu 52. Moucha, já ti zatopím, aby si měla teplo a potom tě zabiju. Je mini.
A dáme pauzu, potom se volá.